No, krátký a úderný divadlo, no to mě teda docela musím říct jako, no, že bych ohromilo. Oni nám to pivo snad jenom půjčujou. Poněvadž něco takového jsem nečekal, to bylo teda jako hodně úderný, musím říct. No, už jdu! Pač tam jako celá ta inscenace byla překvapivě odvážná, pač tam hráli jako, jsem nečekal, že tam budou hrát nahý lidi. Jako. Honíčka nějaká, to je hrozný, to je nerovák. Jo. A to, co tam všechno dělali, to bylo docela ostrý. Krátký, mluvím o krátkým úderném divadle, to bylo docela, to jsi viděla, že jo, to bylo prostě. No jak to, pak já ti to připomenu potom. A to jsi nemohla zapomenout, pač. Tam. Jo. Tak na co jste se to ptali? No to krátký a úderný, jo. No to vzpomínáte, jo. Vás to ovlivnilo. No vlastně. To krátký a úderný divadlo. Tam hráli normálně nahý lidi, jako. A ty chlapy, jak tam v lyžákách přišli potom jako nahý. Že jo, a vůbec, co se tam všechno dělo. No teda, to musím říct jako, že to bylo, v baru radši, já si tam něco dám. Ať já už jsem rozpitej trošku, tak jak to. No, jak chcete. No, mě to připomnělo teda jako svojí odvahou, když jsem poprvé kdysi v Berlíně viděl, to už je jako 20 let, dneska už by to asi nebylo tak překvapivý, ale když jsem viděl tu, no, takový ten muzikál o těch, no, jak to sfilmoval ten Forman, no, Vlasy, myslím, že se to jmenuje, no, tak tam jako hráli taky nahý herci a bylo to dost odvážný, tak tady taky, jako to jsem se divil těm holkám, teda, co tam všechno dělali, to bylo hodně teda, hodně úderný, jako, to bylo teda na fanu. Trošku. Jo, i když vlastně teď si uvědomuji, že to bylo možná něco jiného, to splet trochu. No ale jako denní divadlo taky dobrý. Jo. Hořký. No, tak si dáme něco, pojď. Máme sice zkoušku, tady děláme teďko Čechova, víš, a trošku vážnější taková věc, no. To nevím, jestli by v tomhle tom úderném divadle jako dělali, takže hrát nahý Čechova, to je blbost asi, víš, to je, no, tak dneska se dělá lecos, ale vlastně ono to stejně s těma nahýma lidma nebylo to úderní divadlo, tak jsem se však asi. Můžeme si dát tady nějakýho, já si dám, Ferneta a ty si dáš co? Tak nazdar, ahoj, tě Bůh, jak se máš, já fajn. No tak, on si dá odchod. Oni nám to pivo snad jenom půjčujou.